Jméno Martin patří k velmi oblíbeným jménům. A není divu. Jeho nejznámějším nositelem byl svatý Martin Stůr. Původně římský voják, později význačný křesťanský duchovní, poustevník a biskup. Stal se jedním z nejdůležitějších svědců. Patřil mezi první nemučedníky, které církev označila za svaté. Byl zakladatelem prvních klášterů ve Francii a svou misijní činností horlivě obracel lidi na křesťanství. Díky tomu bývá označován jako jedna z význačných osobností, která spolu vytvářela duchovní základy Evropy. Datem Martinova narození je rok 316. Jeho rodištěm bylo město Sabária v římské provincii Panonie. Jde tedy nepochybně o město Szombathely v dnešním Maďarsku. Martin dostal své jméno po bohu války Martovi. Martinův otec, římský voják, si totiž přál, aby syn kráčel v jeho stopách. Z Panonie nakrátko přijel Martin do Pavie v severní Itálii na prázdniny ke svému strýci. Zde se poprvé setkal se křesťanstvím. Byl to jeho strýc, tatínkův bratr, který v Itálii měl blíže k křesťanství, tak se s ním seznámil a žil ho v této rodině, když Martin tam pobýval. O prázdninách tak Kristus ho uchvátil a on zatoužil být křesťanem, být Kristovcem. A s tímto novým pohledem na svůj život mladinký Martin, 14-15 letý, se vrací zpět do své rodiny, k otci a mamince, aby tam jim oznámil to nadšení pro Krista. Odpověď otce však byla trošičku pro nás zvláštní, ale to bylo, že svého syna naverboval do armády a poslal ho šupem až do Gálie na opačný konec Evropy. Martin se se svou vírou ale netajil ani v armádě. On tím Kristem, kterého uvěřil, on ho žil. A proto v té armádě se také už, ač nepokřtěný, už se projevoval jako ten, který plní Ježíšovo přikázání lásky člověče miluj. Ono také v té armádě, v té Gálii, byla spousta vojáků křesťanů. A tito, takže Martin až tolik se nemusel tajit s tou sympatií pro Krista a my to vidíme skutečně v tom jeho projevu, kdy on se z té varty na té severní hranici v té Gálii vrací zpět do kasáren a cestou potkává toho žebráka, který se třese zimou a je hladový. A Martin jedná jako křesťan. Nasytí toho hladového tou svačinou, kterou nestačil při té obraně sníst a zároveň rozdělí se o ten vlněný, teplý, veliký plášť vojenský s tím žebrákem a dá mu polovinu toho pláště svého. Legenda ale nekončí. Vypráví nám dále, že Martin spatřil příští noc ve snu Ježíše, oděného do půlky jeho pláště. Uslyšel Ježíše hovořit k andělům slovy: tímto pláštěm mě oděl Martin, který je teprve na cestě ke křtu. Tato Kristova slova připomínají to, co je psáno v evangeliu. Cokoliv učiníš jednomu z mých nejmenších bratří, pro mě si učinil. Tak se naplnilo to Ježíšovo slovo, že
křesťan je ten, který se projevuje podle těchto božských zásad Ježíše, zvaného Kristus, který je naším spasitelem. A v tom vlastně Martin dá takový zářivý příklad, jak má lidstvo jít ke Kristu a blížit se. V této době, protože je mnoho dětí katolických rodičů nepokřtěných, dospívají, jsou pohany v této křesťanské Evropě a mají se připravit, někteří touží setkat se s křesťanstvím a přímo s Kristem. A tomu předchází vlastně katecheze. To není formalita. To není naštudování nějakých křesťanských nebo katolických skript. Ale ta katecheze spočívá v tom, že ten člověk nabere vztah přímo na Krista, osobní vztah a to lásky, to znamená, že se chce obětovat pro toho Krista. A tak to zazářil Martin. On žil tím Kristem už před křtem a mluví tento projev mladého vojáka v Galii, že i my dnes, pokud chceme se blížit ke Kristu, přijmout křest, pak je třeba, abychom se vyučili v tom vztahu na Krista, v tom projevu lásky. A to je ta víra pravá, že člověk žije to božství. Člověče, obětuj se. Proto Kristus potvrdil tu Martinovu přípravu tak jedinečně v tom snu. Martinova sláva i věhlas rostl den za dnem. Ten věhlas byl ve vertikále. On totiž rostl tou zbožností, tím vztahem na Boha. V Itálii se velmi dobře připravil tím 20-letým poustevnickým životem na to, co ho čeká v Galii, která byla jednak ohrožována už po mnoha staletí tím normanským pohanstvím. Toto tmou pohanství, ale zároveň se od počátku 4. století hnala až do Galie další temnota, a to blud křesťanské víry, a to byl arianismus. Tento velmi sekularizoval to mladé křesťanství v té Galii a vůbec v celém Středomoří. I biskup Hilarius, který právě kvůli tomuto ariánskému bludu byl v letech 356 až 360 ve vyhnanství ve Frigii, to je v Malé Asii, tak povolává tohoto přítele svého, kterého pokřtil kdysi, do Poitiers, aby mu pomohl odstranit tím svým zářivým křesťanským životem, aby mu pomohl odstranit ty temnoty, které jsou tuplované teď. I podařilo se to, tedy Martin přijal nabídku a usídluje se poblíž Poitiers a zakládá poustevnu a ta se v krátkosti proměňuje v klášter, ve kterém se žije to světlo Kristovo. A toto považuje už Hilarius a právě taky Martin za základ šíření té víry pravé po celé té Galii v tehdejší době toho 4. století. No a pak ten věhlas Martina, on opravdu roste
ale nevytváří ho si on sám jako nějaký kult osobnosti. Ale je to Kristus, který tohoto Martina potřebuje dostat na svícen, aby ozařoval temnoty té Gálie a tehdejší doby. No a tak ho pod záminkou, že potřebují tedy zbožného kněze k uzdravení nemocného, řekněme, v nedalekém městě Tur, aby on tam šel a modlil se a mazal ho olejem, a tak byl uzdraven tento člověk. Ejhle, ono to byla trošičku, byl to trošičku blafák, protože znali Martina a věděli, že není kariérista. No a tak pozvali ho do Tour a tam místo toho nemocného byl pro něj připravený biskupský stolec, neboť tamnější biskup právě zemřel. Shrňme tedy závěrem, co je odkazem svatého Martina. Odkazem svatého Martina je jednoznačně žít Krista ve své době. Tehdejší a tudíž i v dnešní době pro nás. Tehdejší doba byla ovlivněna právě tím módním bludem ariánství a to vnášelo do té mladé církve takový duch sekularizační, zesvědčení, vlastně návrat zpět k pohanství, k chaosu a zmatku. A toho to vnášelo potom do lidí namísto té božské hierarchie hodnot životních, vnášelo to tam chaos a zmatek a to bylo život pohodlný, život požívačný, světskou slávu a jako kdyby měl život končit slavným pohřbem. I Martin tím svým životem, on vlastně tady toto ukázal v té pravém světle a to je, že to je vlastně lež a podvod na člověka učiněný tím špatným smýšlením a tou špatnou vírou. I on zjevil nám křesťanství v tom jasu víry pravé, v tom, že náboženství je vztah člověka na Boha a že láska je obětovat sebe. I toto aplikoval v prvé řadě v sobě a svým životem to nesl i jako kněz, i jako mnich, i jako biskup do celé té temné Gálie. Proto Martina nevidíme v nějakém rozmařilém životě, ani s prsteny na rukou, ani oděného ve zlatě a purpuru, ale vidíme ho Martina pořád skromného a chudobného, který je ovšem převelice bohatý, protože má v sobě troji jediného Boha, jenž je život. A to ne ledajaký, ale božský, to znamená, že existence je založena na bohatosti života těch tří božských osob, kdy jedna se obětuje pro tu druhou a třetí. A v tom je bytí, věčné bytí. A my, když chceme mít na něm účast, na tom životě věčném, na životě slávy božích synů, v tom případě u Martinovi máme zářivý příklad. A takže Martin nám do dnešní doby promlouvá.
a to tím jasem světla víry pravé, který se žije dnes. Martin zemřel ve věku 80 let 8. listopadu roku 397 v Kande na jedné ze svých misijních cest. Jeho ostatky byly převezeny do Tours. K pohřbu biskupa chudých, jak ho nazývali, proudily obrovské masy lidí. Slavnostní pohřeb se konal 11. listopadu a proto se tento den stal také jeho svátkem. Martinovy ostatky byly uloženy do krypty, nad níž byla později postavena kaple a posléze i velkolepá bazilika. Záhy se město Tours stalo oblíbeným poutním místem. V současnosti zde stojí bazilika svatého Martina, dokončená roku 1900. Za zdejší nejcennější relikvii je považován Martinův legendární plášť, který byl dříve součástí pokladu francouzských králů. Kostelů a kaplí zasvěcených svatému Martinovi je po celém světě víc než 4000. Nejvíc jich najdeme v Evropě, hlavně ve Francii. V Čechách je nejznámější rotunda svatého Martina na Vyšehradě a kostel svatého Martina na Střížově. Martin je samozřejmě patronem svého rodného města Szombathely v Maďarsku a mnoha dalších diecézí po celém světě. Jeho odkaz je například patrný i v Latinské Americe, kde bývá často nazýván San Martín Caballero kvůli svému častému zobrazování na koni. Je mimo jiné patronem i argentinského Buenos Aires. Rada Evropy v roce 2005 prohlásila trasu mezi maďarským Szombathely, rodištěm svatého Martina, a francouzským Tours za evropskou kulturní stezku. Cílem této trasy je ukázat nejvýznamnější památky spojené se životem tohoto oblíbeného světce. V posledních letech stále častěji chrámové nádvoří v Římově vítá svatomartinské poutníky, kteří do Tours či Szombathely putují Martinovou stezkou. K těmto svatomartinským poutníkům se každoročně připojí v podvečer Martinova svátku na 200 dětí, mládeže, dospělých i kmetů, aby se od Martina na zemi chudého a skromného učili vcházet do nebe bohatě a radostně.